my friends, vítejte u prvního pořádného videa z hry Kerbal Space Program. Dnešní plán je dostat se opět na Min, přistát na něm, tedy na tomto vesmírném tělesu. Tohle, co tady vidíte, to je velký neúspěch, protože tam leží kusy prvního pokusu o přistání na Min, který tak nějak nevyšel a trochu se nám rozpadla celá loď. Nevadí, jak jste viděli, tak další pokus byl mnohem úspěšnější. Mimochodem, tady ty kraviny, které vidíte kolem Kerbinu, tak to jsou vlastně pozůstatky těch lodí, které lítaly na Min. Víte, byly celkem tři. Jedna uvízla na oběžné dráze, tu jsem potom vymazal. Ta druhá, no to vidíte tady. A ta třetí, ta přistála právě. A vrátila se zase zpátky, což považuji za velký úspěch. No a dnes poletíme stejnou lodí, tedy tou úspěšnou lodí, jako předtím. Takže načteme si, tady je. Je to tady druhá verze, ale oproti první se tady nezměnilo prakticky nic. Počkáme tedy, až se nám tady načte. Výborně, jak vidíte, tak tento vědec je velice okouzlen její krásou. Ano, a tady ji máme. Toto je naše cesta na Min. Takže oproti první verzi se změnily tady ty nohy přistávací, které tam předtím nebyly, teď už tady jsou. A změnil se taky žebřík, který je teď jiný, takový více žebříkojní, abych tak řekl. Nyní vám řeknu nějak princip, abyste viděli, co se bude dít. Takže nejprve po startu se zažehnou tady ty pevné fuel boostery společně s tady těmi velice, velice výkonnými raketami. Potom odpadnou tady ty pevné fuel boostery, protože jim dojde palivo logicky. A tady to poletí na těchto raketách, až těmhle raketám dojde palivo, tak ty také odpadnou. No a potom už to poletí na této prostřední raketě, kterou vidíte takhle mezi tady těma dvěma obrovskými nádržemi. No a až téhle raketě jde palivo, tak potom už poletíme jenom na přistávací modulu. Teď se jim přistaneme. A pravděpodobně taky vzletíme, ale až dojde tady těm nádržím palivo, tak potom ještě ve prostředí ještě jedna raketa s ještě jednou palivovou nádrží, která by nás měla dostat zase zpátky domů. Takže toto je takový standardní briefing, který jsem teď dal, abyste viděli, co se tak nějak bude dít. A my můžeme jít na start. Uvidíme, který šťastlivec se dostane na Min. Pravděpodobně se dostane, doufám, že se dostane. A bude to neohrožený Jebedája. Ano, to je velice neohrožený Kerbal, uvidíte, protože on prakticky se ničeho nebojí. Uvidíte, že nikdy nebude mít vystrašený výraz. To uvidíte. Určitě to uvidíte. Nebojte se, opravdu to tak bude. Teď vidíte, že má neutrální výraz. Jakmile ostatně začne se asi smát. Protože on to dělá pořád. On se pořád směje, to je naprosto úžasný. Kerbonaut. To brzo uvidíte. Takže jdeme na to. 5, 4, 3, 2, 1 a start. Ano, víte, už se začíná smát, už je strašně šťastný, že lítá pryč. Opravdu ho to asi naplňuje, asi je to jeho opravdu životní cíl. Nikam doletět. Tak, teď se mu asi jeho životní cíl splní, budeme pevně doufat, že se mu jeho životní cíl splní a nedostane někde uprostřed vesmíru na věky věků. Když vlastně jedním klikem ho můžu dostat se zpátky, když to není realistické, ale přes jenom Jebedáju musíme mít pořád u své, protože to je opravdu ten nejlepší Kerbonaut, kterého můžeme získat. Možná jste si všimli, že ta loď se možná trochu kýve, to je zásluhou tady těch raket, protože jsou opravdu extrémně výkonné, takže vlastně, ať uděláte cokoliv, tak se to vždycky bude kejvat, ale nebojte se, nehrozí nám žádné nebezpečí, že by se to třeba rozpadlo, něco takového, už můžeme teď dát tady náš pedál plynu, dalo by se to tak říct. Absolutně nevím, jak se tomu mám říkat, budu tomu říkat pedál plynu na polovinu, protože jak to vybouchne, takže opravdu to není dobré nechávat úplně celou dobu naplno, protože potom to celé exploduje. Jebedája sice přežije, ale nikam už se nedostane. Protože začíná den, ano, začíná nám nový den na této straně. Planety už bych měl začít zatáčet, už jsem to měl udělat předtím, ale dělám to až teď, takže zatočíme trošičku. Tak a teď řekneme ještě trochu, tak a SIS zdrž. Výborně, tak podíváme se na epoapsy, který roste a roste. 29 tisíc, mimochodem, to jsem ještě zapomněl říct, snažím se držet vlastně tady to
na 90 stupňů, tady heading na 90 stupňů, protože to je přesně směr oběžné dráhy minu. Takže abychom se na ní dostali přesně, musíme držet tady kurz 90 stupňů. Což přesně teď děláme, epoapsis se nám rozšiřuje poměrně drastickým způsobem. Uvidíme, jak vysoko nás to dostane, jakmile nás to dostane do té výšky, když už to dál nás nedostat nemůže, když nám dojdou. Je tady ty poslední nádrže, tak je, dáme to velice efektně, na to se těšte, to je jedna z mých oblíbených fází letu. Tohle to bude docela vysoko, bohužel. A nevadí, já to přežiju. Vy to budete muset přežít taky. Tak nějak nevadí, že to bude hrozně vysoko, ta N-epoapsis. OK, bude to asi přes 200, bude to možná přes 300, ale řekl bych, že... Stop. To už je dost, to už je mnohem víc, než jsem původně chtěl, nevadí, já to přežiju. Tak teďkon přijde velice epická pasáž, tam vidíte min, ale teď přijde velice epická pasáž, takže uiii. Ano, víte, že to se krásně nějaké odjede, odtočí se to od nás. A nyní nasleduje ta velice zajímavá pasáž, protože tady to je velice obtížně kontrolovatelné. Reaguje to velice pomalu, takže musíte myslet hodně dopředu. Že mám ale dost času asi předtím, než se dostanu. Zatáme si RCS, aby to bylo aspoň trošku nějak k něčemu. Tak už se nám to pomalu otáčí, to je přesně to, co chceme. Že bez toho bychom se moc daleko nedostali, kdyby se to neotáčelo v tomto směru. Mimochodem tady to kolečko, tak to vám značí vlastně přesný směr letu, takže když chcete co nejvíce zrychlit, tak držte prostě tady tu oranžovou tečku přímo na tom. Já jsem to trochu přestřelil, že? Ano, samozřejmě, to se mi občas stává, když se tak nějak zakecám do ničeho. A přestávám dávat pozor na to, co mám dávat pozor, což není úplně ideální věc, kterou můžu udělat. Trochu se nahneme dolů, protože to potřebuju, tení. Musím zipnout RST, jestli to aspoň nějak bude fungovat, protože ano. Víte, že tam tady nádrže od nás odletávají pryč, zapneme si SAS, drž tenhle ten kurz. Výborně, teď si to trochu zrychlíme. To jsem dal opravdu asi nějak trochu moc vysoko, no snad to bude fungovat normálně. Mělo by. Tak už jsme skoro tam. Takže bych řekl, že je na čase zašehnout naše trysky, už letíme, tak. Naplno. Už nám to pomalu, ale jistě tady jde kolem Kerbinu. Tohle si musím zapnout, abych věděl vůbec kam letím, abych naletěl někam do neznáma. Stále s náma ještě letají tady ty rakety, ale ty potom spadnou někam pryč. Protože do ničeho nenarazíme, což je rozhodně dobré znamení. Máte zatím 3 kusy. Takže pokud se tohle povede, tak budeme mít už 4. Což už není úplně ideální, ale s tím nic neudělám. Potřebuji se dostat trošku víc dolů. Takže pomalu, ale jistě se tam otočíme. Tak, se je zapnout. Zatím to vypadá docela pomalu, no to je docela pomalu, takže to bych to měl trošku zase zrychlit, ale zase ne tolik, protože potom to blbne. Už to možná blbne teď, možná to zase nemám zrychlovat vůbec. OK. To je možná daň za to, že jsem to vystřelil tak moc vysoko. No, kolik tam zbývá benzínu? Soutě nám tušení, možná už jenom poslední. Což by nebylo až tak dobré, ale snad by to fungovalo tak, jak to fungovat má. Výborně. Epoapsis se stále zvyšuje. Už jsme skoro na oběžné dráze, což je výborné znamení. Ne, aha, tak my máme tady ještě pravděpodobně další dva, takže by to mělo být v pohodě naprosto. Za chvilku se nám spojí tady ty dvě čáry, což znamená, že budeme na oběžné dráze. Tak už se přibližují k sobě velice rychle. A jsou u sebe, mám tady periapsis. Pokračujeme ještě dál. Trošku níže se natočíme. Trošku velice níže. OK, a stop. Takže dalo by se říct, že teď máme
takovou přijatelnou oběžnou dráhu, nepotřebuje nějakou perfektní, protože on vlastně chceme jenom vystřelit se někam. Takže min obíhá proti směru hodinových ručiček, takže podle mých předpokladů se bude obíhat někudy tudy. Což znamená, že bychom to měli spustit přibližně někde přímo na Apoapsisu. Vlastně co teď chceme udělat je to, že chceme použít Kerbin jako takový katapult. A tudíž jakmile začneme, vlastně když se natočíme přesně do směru letu, tak to vlastně vyhodí tady tu druhou stranu, tak to vyhodí tu oběžnou dráhu až někam sem do těch míst, kde bychom se měli dostat na oběžnou dráhu minu a ten by nás měl zachytit a měli bychom se dostat až k němu. Co je přesně to, co chceme. Takže si pravděpodobně ještě chvilku počkáme, asi někde až k Apoapsisu a na Apoapsisu začneme. Začneme vlastně prostě a jednoduše fungovat. Aha, my jedeme na druhou stranu, tak to jsem si předtím jak nevšim. Takže budeme muset počkat ještě chvilku delší, než jsem si původně myslel. Našel se pravděpodobně pořád hýbe výborně, už to můžeme konečně zrychlit normálně. Právě nám spadly naše rakety na Kerbin. Doufám, že to nespadlo někomu na hlavu. To by asi docela bylo, kdyby mu spadly ty obrovské nádrže na hlavu. Tak výborně. Úspěšně se vyhýbáme všemu vesmírnému odporu, který jsem tady udělal. A už se pomalu blížíme, ale jistě tam krásně máme blížit. Tak. Bože, už jsme to přeletěli, kam se máme blížit. Nevadí. To ještě nebude až tak velký problém, tady vůbec nikam se máme natočit, ale to by mohlo být problém. Vám, že sem. Vypadá to, že ano, ty přesně, ono přesně chci. Tak, hezky se sem natočíme. 90 stupňů, musíme udržovat, velice podstatný. Držet. 89, s tím dokážu žít. A plný plyn. A jak vidíte, tak pomalu se nám to tady zvedá nahoru. Za chvilku by se to mělo přetočit na druhou stranu. Což už se právě teďkon stává, začíná se to otáčet na druhou stranu. Tak, výměna. A už to letí nahoru, snad se tam dostaneme. Z tady tý hrozně vysoký oběžný dráhy. Každopádně budeme potřebovat použít ten tady tohleto, což použijeme vždycky, jako to se nebojte, že by to bylo nějaký exkluzivně zvláštní, to se použije vždycky, že 3, 2, 1. Tak. A už to jede. Už se nám to tady roste. Trochu to zrychlíme, tady si to můžeme dovolit. Protože tady s tím se nic nestane, tady s tou vesmírnou lodí, když se začne hrozivě klepat jako při zemětřesení, ale to není takový velký problém, jak se na první pohled může zdát. Už se blížíme, možná jsem to dal trochu moc daleko. Vidíme, jestli s tím budeme mít nějaký problém. Nebudeme, výborně. Tak, necháme si takovou nízočkou, třeba 68 000, výborné. No a tohle přesně to jsem říkal, tudíž to vlastně vyletí nahoru, tady už zachytíme měsíce. A přiblížíme se k tím, kolik máme benzínu. Přijatelně. No a tudíž teď si to zrychlíme. Velice si to zrychlíme. Letíme pryč. Už letíme přes 3 hodiny. Musíme se najít Kerbin, kde pak ho máme, jak už jsme od něj daleko, poměrně asi dost. Úplně tak daleko, že už ani nemůžu najít. Což, jo, tamhle ho vidíte. Tamhle si jen tak letí. Spíš. No taky letí, ale my letíme dál od něj. Pravděpodobně jsme odeslali, ano, odeslali jsme další část rakety na oběžnou dráhu, tam to začne být za chvilku hrozně přeplněný, což je problém. A s ním tak nějak nemůžu nic dělat, bohužel. Takže tam hezky takhle kolem lítá, kolem té planety. Ale my už se tady dostaneme na gravitaci minu. Což se stává právě někdy v této chvíli, ano. A víte, jakmile se dostaneme ven, tak se dostaneme na tuhleto obrovskou, ale opravdu exkluzivně obrovskou oběžnou dráhu, tak obrovskou, že nás to dokonce dostane až za minimus, možná by nás to chytlo až ke slunci a pak bychom létali do konce věku. Já či už nechci dosáhnout, tudíž. Už musím udělat jednu jedinou věc. A to natočit se v takovémto směru, teda teď ještě ne, teď to ještě tak nějak nezáleží na tom, teďko ještě se snažím jenom nějak prostě se udržet a
zrychlit čas, dokud se nedostaneme někam k periapsisu. Potom, to je moc rychle, ale dobrý. Dobrý. Skáza zažehnána. Připužíme se pomalu lístě k periapsisu, který na 70 tisících. Ideální, ideální, naprosto ideální, takže nyní, čeho chci docílit, je to najít takovou značku, kterou teď budu hledat. Tam to vůbec nevím, jak tam zůstalo, ale je to už hrozně daleko, je to někde úplně mimo galaxii, ale prostě někam odlítá nějaká část a teď letí mimo galaxii. To se mi stalo už opravdu, když jsem začínal a hledám tuto značku. Velice podobná té první, akorát tohleto je samozřejmě značka, která značí přesný opak té první, tedy když tam točíte takhle, tak letíte přesně proti směru a tudíž takhle nejrychleji, ale opravdu nejrychleji budete zpomalovat. A já chci zpomalovat, takže jdeme zpomalovat. Což vlastně hodí tu běžnou dráhu takhle. A co se stane je to, že budeme obíhat kolem minus, což se právě teď stalo. Teď chci dát tohleto dolů, hrozně moc dolů, prakticky skoro až dolů, úplně dolů, tak výborně, máme 300 metrů, 400 a jdeme rovnou na přistání a posledně to nevím nějak prodlužovat, prostě jdeme rovnou na to. Tak to prostě dělají profesionálové, který po druhé přistávají, tam vidíte Ike, což je měsíc úplně nějaké jiné planety, já vůbec nevím, proč tam jsou vždycky ty, vždycky jsou tam ty měsíce, nejsou tam ty planety, jsou tam měsíce těch planet, jako jenom Ike, ale třeba někdy uvidíte Late a nějak tak. Nevadí, zrychlíme to trošičku. Zrychlíme to trošičku. Periapsis na 428, to je velice nízké. Je to tak nízké dokonce, že ani nebudem, už ani jsme na oběžné dráze, tak až tak je to nízké, jo. Takže vidíte, tady krásně už jsme takhle přibližujeme směrem k povrchu. Možná už je na čase udělat tohle. Dát si nožičky pryč. Držet. Držet protisměr. Ještě si trochu zrychlíme. 443 metrů, to nějak nezajímá, protože stejně už se k tomu ani nedostaneme. Tak, jak jsme vysoko, to je důležité. Už asi ani nepotřebuju tady to, tu mapu, už mě stačí jenom tato. Tady tím dokážu přistat úplně bez problémů a bez toho nedokážu přistat prakticky absolutně vůbec, že? Tak už ani nejsme na oběžné dráze, už jsme přímo na povrchu. Řekl bych, že tady bychom měli začít zpomalovat, takže jdeme zpomalovat. Jdeme opravdu epicky zpomalit, vypneme SAS, protože to tady nepotřebuju, to tady musím teď nějak ukočírovat sám. Na epické zpomalení. Velice podstatné a prakticky finální zpomalení. To je to, co teď provádíme. Provádíme finální zpomalení, jak jsem to nazýval. To je můj odborný termín. Tak. Důležitá věc je držet to samozřejmě tam v tom kruhu, aby jsme zpomalovali tak nějak normálně. Tak, výborně, výborně, ale to přesně co chci. Možná už to i vidíte, že vzpomínám, já jsem teď absolutně nedělal na tu obrazovku, jestli dělám jenom na tu, na ten globus, dalo by se říct. Já se snažím udržet právě v tom zeleném kolečku. Vlastně eliminuje veškerý náš horizontální pohyb, už se pomalu dostáváme přímo na vertikální pohyb. Už trochu ubereme na plynu. Wow. Vypneme to úplně. Jak už skoro prakticky letíme přímo kolmo dolů. Jenom velmi mírně teďkon. Jdu extrémně mírně. Říme SAS teďkon bude držet. Ne, ještě ne. Takže my už se velice dobře přibližujeme. Jestli to drží takhle, je to už letíme docela rovně. Musíme zpomalovat samozřejmě, nemůžeme tak zrychlovat tady. Ještě konec, ještě můžeme zrychlovat. Zpomalovat budeme až potom, na to ještě máme dost času.
Tak. Skvěle se to zatím vyvíjí. Teď nějak podobně jako ten první. Teď trochu musíme skorigovat. Trošičku. Tak. Stále se přibližujeme. Stáme někde přibližně přesně na tomhle místě. Poměrně rovinaté místo, což je určitě dobré znamení. Čili musíme přistát na nějakých vysokohorských oblastech. A hlavně je velice dobré znamení, že se přibližujeme na slunečné straně, protože pokud se snažíte přistát na vlastně straně, která není osvětlena, která je v noci, tak to je opravdu velmi hardcore. Proto jsem předtím naprosto selhal při tom přistání. To je právě to rozpadlé, jak se tomu říká, rozpadlá raketa, která tam momentálně leží. Tak, výborně, pomalu, velice pomalu, 12 metrů za sekundu se přibližujeme. Bez trochu musíme skorigovat tady směr, jenom trošičku, ale nic vážného to není, ale je mi lepší se to nějak udržovat. Výborně, stále zpomalujeme. Opět trochu musíme skorigovat. Velice podstatná věc, aby jsme letěli do strany, proto to samozřejmě korigují. Ještě se tady tím už by se možná mohli pomoradit naše přistávací nohy. Přece musím mít naprostou jistotu. Se to skoro ani nedá. Počkat. Letíme trochu moc pomalu, máme jsme zase stoupali vzhůru. Už víte krásně povrch, jak je krásně vymodelovaný. Teda spíš jak jsou na něm krásné textury, jak je krásně vymodelovaný. Tak tady už vidíte dokonce náš stín, protože znamená, že jsme velice blízko. Opravdu extrémně blízko. Tu už se pohybujeme do strany, ale myslím, že s tím si dokážeme poradit. Tak, výborně. Velmi pomalu, velice, velice pomalu. A... Výborně, přistáli jsme, výborně, perfektní přistání. Myslím, že tohle by se dalo považovat za velmi krásný pohled, že? To stojí za screenshot, takže F2 a screenshot teď, výborně. F2 zpátky. A teď přijde další pasáž a to je velice obtížná pasáž a nemusí se vzát jako velice obtížná pasáž a to je vysunout žebřík už, dobrý, tak výborně. Tak žebřík vysunujeme, uvidíme, jestli se dostane až na zem. Vysunul se až na zem, uchni. Nevysunul, snad tam Jebediah dosáhne s tím krátkými nohami a teď pozor, Jebediah vystupuje. Takže Jebediah vystupuje a už slézá z tohoto žebříku, připravuje se na svůj výstup, stane se druhým Kerbalem na minu a stává se jim právě, dámy a pánové, připravte se na to, stále s ním právě v této chvíli. Dobře, tohle nebylo samozřejmě elegantní, ale nevadí, protože už tady poskakuje. Ano, ráda. Tak ještě si uděláme tady krásný screenshot, tady ten bude možná ještě než ten první. A tak se nám nahne, výborně, F2, tak to nějak naštelujeme, absolutně nevím jak. Tak aby to možná bylo ideální, screenshot. F2 zpátky, výborně. Takže uděláme si tady takový malý průzkum, proskoumáme tady krásnou měsíční krajinu, takže si zapneme náš jetpack. A shiftem letíte nahoru, kontrolem letíte dolů, V a SD normálně. Myslím, že není k tomu co dodat, proskoumáme si tady trochu měsíční povrch. Mimochodem tady ten jetpack nemůžete použít na Kerbinu, protože nemá dostatečnou sílu na to, aby vás, jak to říct, aby vás zvednul ze země, prakticky jenom vyskočíte a nikam se nedostanete tady. Je nižší gravitace samozřejmě, takže tady je možné s ním jen tak poletovat. Hlavně dávejte bacha, ať vám váš Kerbal nezačne jet do strany,
jako začne se takzvaně klouzat po povrchu, což se může klidně mě stát, protože nejsem žádný velký profesionál v EVA. Trochu to tady poskáme, pořádně se zrychlíme a pořádně to proletíme. Takže možná, že pořádně se zrychlí, možná není až tak dobrý nápad, protože paprvé začneme klouzat někam do neznáma. Tam vidíte krásnou galaxii na té obloze tamhle, ukazují na ní myší. Takže byste ji měli vidět. No, zajímavější bude samozřejmě cesta zpátky, ale kolik máme natočeno? Nevidím tam Audacity, tam něco ukazuje, nějaký čísla tohle bude... Dobrý, nezačali jsme klouzat. Podívám se na ty čísla. Máme 20... Jo, myslím, že to, na to se podívám až v příštím videu. Dostal jsem se dál, než jsem si vůbec myslel, že jsem se dostal. Kolik máme... benzínu? Oh, ne! Ano, tak začali jsme se klouzat. No, nevadí. To zvládneš. Čepeda je velice, velice silný. On si s tím poradí. Jo, vidíte. Tak, výborně. A je zase zpátky. Na nohách, 73%, výborně, že si můžeme tady trochu proletět. Tak leď, výborně. Takže, já doufám, že se nám tohleto video líbilo, bylo úspěšné, tedy zatím bylo úspěšné, tahle ta mise byla zatím úspěšná. Mise ale, no tak. Jo, ještě se trochu projedeme. Jsme jenom 200 metrů od naší lodi, takže to není až tak velký problém. Kde vůbec jsme přesně? Jsme docela daleko od mého prvního pokusu o přistání. Epoapsis tady máme, se snaží nějak zázračně něco udělat, i když jsme na povrchu. Jo, já bych řekl, malý, jsme opravdu hodně malý v porovnání s minem, extrémně malý. Přesto je min mnohem menší než Kerbin. OK, takže, tak to vypadá, že jsme strašně blízko té lodi, ale tak to vypadá, že jsme zase strašně daleko. No úplně strašně daleko, ne, ale určitě to vypadá, že jsme dál než předtím, tak. Jebedája, momentálně na minu. Uvidíme se u dalšího videa. Prozatím hej Panit a uvidíme se si u nějakého se připodě u jiného gameplay videa.